Já mám před kamerou Lenku Kolovou, která zastupuje nově otevřený outlet na Ruzyni. Jak otevření proběhlo? My jsme otvírali Prague Style Outlet 17. května, takže je to opravdu velmi čerstvé. Otevření bylo nádherný, první víkend nás navštívilo kolem 30 000 zákazníků, což nám dělalo velkou radost, nájemcům taky. Někteří naši nájemci dokonce měli tržby nejvyšší ve střední Evropě, což bylo skvělý, takže my jsme nadšení. To je úžasný úspěch a o to víc nás těší, že jste si našli čas na RetailCon. Proč jste přišli? Tak já jsem se osobně vrátila zpátky vlastně jako na místo činu, protože jsem dříve řídila nákupní centra a teď vlastně je to pro mě zase jako návrat k těm kořenům a je to jako skvělá příležitost potkat odborníky a skvělý dating a zase jako se dostat do toho povědomí a potkat i nějaké nové lidi a nájemcem potenciální, doufejme, takže krásná akce. Já děkuji mnohokrát a budu se těšit na setkání s vámi příští rok i s vámi. Děkuji.